Dobre, takže sme zpátky. Fatal sa tam nejakým zázrakem dostal. A ne, nepoužili sme game mode jak nejaký cigoši. Jak napríklad on. Počkat. Čo je tu za dvere? Ja kapu. No. Hej, buterek do tej vode, lebo ja kapu. Si blbec. Hej, makaj. Máme ešte ho dobre pred sebou. Makano, makano. Systém myslíš na to, na co ja. Fatale, ty makaj. Ideme do štyrky. Ja mám tu zadnici, ako si veľko. Juhu. Dúfam, že... Ne! Počkat. Nejď Co do to svojej je? kolají. Počkat. Všetky zatáhnite, či to pôjde. Jo, to je prča, Tito, Eňo, Ňuňo, Kvarte. Počkat, to sa stále točí dokola, takže keď dáme takto. Takto. Počkaj, O, už to ide. šutr musím vymeniť. Ne, ide to. Sakra. Už to půjde, nechajte to tak. Dobre. Jupi, to. Sme dobrý. Pozor. A Segoši. Hej, ty, Dokázal som to. mám půl života tady, ne? jupi! Dokázal som to, chlapci, asi ste pomalí, ja za to nemôžu. Makano. Makáme. Áno, ja šprintujem. Sprint. Pohnice. Odluta. Opět se otvára. A jdeme. A vy čakajte na mňa, vy chuligáni. Předtím. Skákačka. Češi. Těž. Co to fuck you? Vypni to natáčel, že toto nedáme tak rychle. Řek právě. A nebo se fanoušikové budou moc na čem zabavit. Ani! Ozorej, máte velký zadek. Co zníme, co na mě vypůle. Sorry ti. Sorry. Všetci na tom jste místě. Sorry, to je něco? Je mi zlé. Viděl To jsem... se nedá tam skočit, hej. Da, já jsem to uskočil, iba já jsem to preskočil. To se musíte rozběhnout a skočit. Já jsem to skočil, iba že já jsem sprintovala. Jupi. Samo, Peťo, hej. Makarena. A je. Kamarádi. Hej, a hlavně nedávaj to, co si myslím. Jasné? Keď spadneš, tak jdeš odznovu, než si tam dáš To si ho nedal, neboj. našu tajnou taktiku, jak vyhrát. No. A přijde vám na nějakou výtah. Teraz je to, hej, teraz tam budú sa vysúvať také zlaté one. Co robíš? Kozy. Já se dále nedostanu, Máte. to si robíš kozy? Jupi. Yeah. Yeah. Na těch našich, na ty. Jo, dostal jsem se dále, juhu. Ten, kdo je úplne hore, ten skape za chvíľu. Proč? Tak chodte len tak dopredu. Ahoj, ahoj, Hamide. Teda, Čau. Peťo, Dary ti, hej, my jsme Fatala systém a HK. Tam jsou schody? To jste mi nemohli povídat? Však se mi otevřel. tam, Peťo, dávaj si pozor, lebo keď pôjdeš dopredu, tam sú ty zlaté hovadiny, ne? Zlaté hovadiny, to si zabil. To si robíš kozy. A musíš rýchlo zmačknúť na tú našlapnú dosku a hneď skočiť, lebo on sa ti vypne. Ne, já se spadl. Dokázal jsem to? Kamarádi, jdu na cigaretu. Opováž se, já tě tady zabiju. A... Ej! Omyl. Fakt sorry, Hamide. Ale potřeboval jsem si zapálit, no. Ach jo, no. A odkud máš ty železné dvere? Někde čoril. No.
Proč já jdem po táto, keď mám jít tady? Ježí. Došlo mi jedlo, je tu někde jedlo? Aha, jen. A tam se mám jak dostat podle vás? Duchová bublina. Hele. Počkat, jasně. Hej, to co? Jaké vinic? Chlapci, jaké vinic? Já jsem se musel jít nažrat. Co na ty rybník? Přidal jsem sem, no vlastně nic jsem tady nic nerobil. Pak nic, ani do jedné. Když se najde, jdeme dál. Fatale, ty se chceš tu utopit, alebo chceš vypít toto? Ani jedno, ani druhé. Bože. Ježí, já se tomu spadl. Keď jsem tak rozmyslel, co jsem dát střih, ale už jméno. Už jsme jeden dali. Hop. Jípal, máš to světlo. Super! Ej! Dokázal jsem to, jsem boss! Oni. Chlapci, čumte na mě, hej, já jsem boss. Jo, já jsem boss. Tam se byla já. Už nejsem boss, už žádný boss nejsem. Ne, já jsem ty schody dal pryč! Já jsem dement! A chlapci, někdo skočte na ty schody. Ne, nejde. Ale mám já. Mám jde díko. Hamide, musíš ji otevřít, lebo si spadneš. Co preskákat. Jeho bych se... OK, no chlapci, musím to spravit. Ježí, já si to dal. Ježí, jak to, že se to potom propadlo? Prostě skážu, tady je to! Jsem boss. Když jsem se dostal tak daleko, hej. Ježí, já se to těsně minulo. Ach jo. No a my, A to takže my jsme, takže parta takých cigánů, které budou od včelka natáčet také videa z Minecraftu. Doriti! Ale bude jim to trošku dlouho trvat. No, jo, toto bude asi na více dílů, asi na takých 10. No podle naší zručnosti s Minecraftem. No kdybychom něco měli postavit, za minutu to je. No, taky něco musíme prejít, no. Je to taky ťažší, jo. Jo. Sorry za ty škody. Ej! Jo, jsem to skočil! Dobré, včel, ještě další. Jo, to si robíš kozy, já jsem ten zlatý blok preskočil. A mě se podle můj hned přepadl. Ale ne, to na něm nemůže se nic stát, to hned musí skočit, ale já na něm, já jsem skočil a já jsem ho preskočil. Já jsem na tento. Ježi, já jsem Možno to dáš. Hej, ještě tam a potom sem. Doufám, že neurobíš chybu. Ne, já jsem spadl. Držíme ti palce, Peťo. No, dobré, systém, error, to zvládnu. Ať se zabij. A já jsem uskočil. O, jdeme hoši. Haka, No, hej. Já jsem krab, idem pozadu. To je kus. Hej, Samo! znič si to. Jak? Počkej. Co je to napísané? Počkej. Jo, jdem. Už.
Hned jsou tam. Tak víte, jsem si všiml, v čem si říkáme? 5, 4, 3. Dobré. Asi game mody zakážem. Počkej, tohle je trochu o hledání věcí, trochu o skákání a trochu o všímavosti. Ještě, že to není o trochu o rozumu. To by se nedopadlo dobře. Fuj. Počkej, co je? Tam je česká, ukaž. A to jak to mám preskákat podle vás? Nebo to nefunguje. Pozor, ne. Tady tykám je zhodil. Jo, dokáz. Koža, a na to bude kože. Musíte dát do těch oných. Ale ticho. Já nevím, na co to je. Jo, počkat. Hopla. No tak to moc díky. Tak to moc díky, musíš dát publiku. Bože, vy jste slepuchy. Ne, my jsme retardy. No boj. Jsou zvědaví, jak se na tím... Cože, prosím, ty truhlici nic. Kdo to rozgrifoval? Lebo se muži čoril, já. Mám růžovou vlnu. To vidění. Je tu někde jedlo, hej? V každém leveli by mělo být nějaké jedlo, ne? Má, samo 10. Počkajte. Krízová situace. Hodíte vám to Počkat, rozbiju. krízové situace. Co, rozjedla se s tebou manželka? Pozor. To se ještě nestalo. A jdeme. Jo, moje oblíbené. Tedy jako, že máme robit. Jo, toto.